Čau to lidi, dneska mi přišel balíček, za který jsem mega rád, že mi přišel, protože prostě už jsem na něj čekal celkem dlouho, se dá říct. A jsem mega rád, že mi přišel, protože prostě jsem byl rád za balíček, jo. Pak jsem dlouho přemýšlel, že jsem to jako koupil a dneska si na to trochu zareagujeme. Zapnu si počítač a jdeme na to. OK, teď jste viděli nahrávku právě, co se dneska odehrávalo. Možná vidíte dobře, nevidíte úplně to, ale já takhle první, jo, a se to rovnou můžeme jít rozbalit, ale první. Jak tady vidíte, tady nemám žádnou podložku, měl jsem teda, hnedka vám ji ukážu. Tady tu shit podložku z Temu, není to moc vůbec není dobrá, prostě byla nekvalitní, je lehká, měla 0,02 mm, takže prostě nekvalitní, byla malá a prostě můžete si na tom všimnout, prostě na tom materiálu, že prostě není kvalitní, jako, no. Prostě vím, že je zašpiněný, ale to je. OK, už. A ten balíček, prostě byl jsem fakt rád, že se už můžu konečně objednat a jo, to jsem. Je to tady mám ten balíček, kámo, je to Alkanova podložka. Takže tady nepůjdu vidět moje údaje, ale už můžete tady dobře vidět. Ale jo, takže jdeme si to rozbalit. A tady je hezký, jak tady Alkanův kód. Takže jo, jdeme si to rozbalit. OK, byl tu, sorry za to nekvalitní audio, protože OK, sorry za to nekvalitní audio, ale je to z mobilu a nevím, proč mi funguje mikrofon. Nevím proč vůbec, ale jo, ale jdeme si to konečně otevřít. OK. Tady. Už jsem to odlepil teďka. Koupil jsem si jednu, která se mi to slíbila. Jo. A už tady můžeme vidět, jak to tam vypadá. A OK, tady můžeme vidět nápis Alkan. Takhle to je hezky to uzavřený. Jo, a to vidíte. A jdeme si to rovnou rozbalit. Kámo, to voní, já prostě funguje nějaký kámo, že už se cítím se tu voní. Tak to zatím vypadá, jak to vidím. A myslím, že se tak podložka jmenovala Liquid nějak, nevím. OK, už jde trošku vidět. Jo, kámo, vypadá mega dobře. Zatím, co to vidím. A jdeme si ukázat rozdíl mezi takovou podložkou a tady tou novou podložkou. OK. Všiml jsem si, že šířka té podložky, pak je ty nový, tak je skoro úplně stejná jako dílka ty nový. Jo. Ale takže, jdeme se to první rozdělit. Má to 110 cm, takže už to bude. Kámo, tak to je nádherný. Mě říkám, že možná nevidíte mě. Je to mega nádherný, kámo. OK. Teď to vidím poprvé naživo. Tady vidíte nápis Alkan. Jo. A teďka se to jdu zkusit dát na stůl. Budete mít tam rychle timelapse, jak se tam dávám a jo, jdeme na to. Teďka můžu koncentrovat.
OK, ale to je takový problém. Tam, jakože já to dám, protože asi budu se propojit klávesnici, myška bezdrátovou, takže to nepotřebuji by to. OK. A budu se asi posunout s monitorama. Určitě, OK, takže tady budu mít ještě nechaj timelapse. OK, rozhodl jsem se, že asi rovnou tam na chvilku pryč ty monitory, abych tam mohl dát normálně tu podložku, protože prostě tam nejde dát vůbec, takže bych to bylo ještě rychlejší timelapse. OK, nakonec jsem musel odebrat jenom jeden a teď ho tam jdu dát, ať a zkusíme se rovnou zahrát. OK, je to tady, mám všechno naplní, mám klávesnici a jo, kámo, fakt jako cítíte tu změnu, kámo se. Fakt jako cítíte tu změnu, OK, takže si dáme asi nějaký free build rychle, jo, jdeme na to. OK, mám tady jeho set, jo. Takže zkusím zapít vody. Sebe. Kámo, prostě. Ano, to říct, to je divný. OK, to bylo velice good. No, já si teda vezmu nějaký jiný skin. Ok, nebojte moment. A jo, ale teďka jsem dám asi nějaký klipy, který jsem s tím dal. Bude to teda bez té kamery, protože drželejte můj mobil a jo. Byl jsem rád, že jste tak se video a čus.